Máme tady další díl, jsme tady opět s Robertem nebo po pravici a uh, budeme reagovat na předešlá videa nebo na témata, která jsme probírali, a to je spánek. Chodilo nám hodně dotazů že ohledně spánku, takže začneme, jak zlepšit spánek. Nějaké tvoje tipy. Hmm. Vzpomínám si na to, když mi bylo 15, jak jsem spalek nemluvně, ale bohužel. To bylo s tím, dávno, ne? Hmm. To bylo hodně dávno. To byla doba krásná, žádné starosti, že jo? rodiče se vás postarali, to se to spinkalo. Ale bohužel ten život přináší potom spoustu starostí a stresu, takže to má samozřejmě největší vliv na tu kvalitu toho spánku. Takže určitě jako první bych zdůraznil to, že nejdůležitější je, když jdeme spát, tak jdeme opravdu spát a neřešíme to, co budeme dělat zítra v práci, nebo ty stresy z toho práce, nebo z toho každodenního života, protože jakmile začnete, mám vím to z vlastní zkušenosti, jakmile začnete přemýšlet před spaním, řeknete si před spaním, si to dořeším, tak neusnete, protože na ten problém budete myslet. Takže hlavní číslo jedna je jít do postele s čistou hlavou to je zásadní. Samozřejmě odstranit stres, ale vím, že to je těžké, ale snažit trošku prostě odstranit ten stres, než jdeme spát. Co se dalšího doporučení týče dobrýho, tak je tak odstranit před spaním už třeba hodinku, půl hodiny před spaním to modré světlo. To znamená televize, mobil, monitor, a tak dále. To opravdu má vliv na tvorbu právě toho melatoninu, o čem jsme se bavili v minulém díle, když ho doplňujeme jako suplementaci. Takže pokud chceme, aby ten melatonin vlastní tělo produkovalo v dobré míře během toho spánku, aby jsme usnuli, tak by to chtělo odstranit právě to modré světlo, který na to má vliv, který ho potlačuje. S tím souvisí i tma v ložnici zároveň, takže měli bychom usínat při tmě, takže dobrý je když se vrátíme i k těm směnám, co jsme tam zapomněli e, zmínit, nebo nemyslím, že jsme to tam zmiňovali, ale když jdeme spát při světle, tak zatemnit místnost, mít závěsy, které opravdu zatemní tu místnost. Takže tma. E, pak samozřejmě, co to může narušit dále, hluk. Takže pokud bydlíte někde tamhle e, v rušné ulici, třeba jako je Stodolní, nebo v centru Prahy, tak asi špunty douší. A Jinak, co se týče s tím melatoním, pokud máte problém, tak samozřejmě se dá doplnit tou suplementací. Pokud by teda jste nezabezpečili to světlo, jak jsme odstranili toho světla, a jak jsme se o tom bavili. Další důležitou věcí ještě teď právě jsem trošku odbočil, já jsem si chtěl vzpomenout ještě na jednu věc, tak jsem se vrátil k tomu melatoninu, ale je chladnější místnost. Opravdu, je, opravdu je, dokázaný, že jsi pokud... vždycky líp spí, jo, první, třeba. Tak, proto je dokázaný, že pak opravdu, že ta, když máte v ložnici opravdu velký teplo, tak hůř spíte. Takže ložnice by měla být vždycky chladnější místnost, proto já tam třeba ani v zimě nezapínám vůbec topení, ale opravdu spím v chladu, i když moje polovička vždycky nedává, protože, jak víme, holky jsou zimu živí a mají jim furt věčně zima, takže mi když je horko, tak ona má fusekle a pyžamo. já spím do půl těla, takže problém to bude spíš pro vaši holku, ženu, přítelkyni, ale, ale, opravdu je lepší spát v chladnější místnosti. A když si tam nakousnu tu suplementaci, tak hmm. nějaké ty suplementy, které můžou napomoc? Minerály ještě, a takhle. ještě může na pomoc hořčík, který je skvělý, ale většinou působí spíš, spíš, když je deficitní a pak ho doplníme, tak opravdu zlepší spánek. Pokud ho máme dostatek, tak se nedá říct, že by zlepšil ten spánek, ale přece jenom už se i traduje vo, vo ZMA, pokud dáváte, což je vlastně magnézium zinek. magnesium, Občas Z... je tam B6, B6, B6 v tak právě, mnóství. jo, jo, tak právě v té kombinaci i s tou B6, že pak máte divoký sny, takže opravdu se to traduje a i myslím, že i já, jestli si to dobře pamatuju, že už je to dlouho, co jsem ZMA bral, ale furt suplementuju s jinak s hořčíkem, tak vím, že jsem jedno období měl opravdu takový, takový, ty divočejší sny, živý, což je ale zase na druhou stranu dobrý pro ten hluboký spánek. Takže máme hluboký spánek, hmm. ale nic moc, pak když se tak, potom, Tak, tak, zase můžeš ale to, takže vím, že potom někdo, někdo s tím opravdu může mít problémy, schválně napište, pokud někdo berete ze jestli to máte, ale vím, že jsem opravdu čet uh, nějakou studii, kde opravdu to procento, to bych kecel, už se nepamatuju kolik, ale vím, že, uh, že to má ty divoký sny trošku vyvolávalo. Ale Takže hořčík si myslím, že jakoby, uh, může pomoct. Pak samozřejmě třeba levandule. Pak se ty bylinky, že jo? Ty různý e, e, Takže tady ta suplementace na snadě. Na druhou stranu, právě už jsme o tom taky jednou hovořili, ten narušit spánek můžou ty stimulanty. Takže pokud máte večerní trénink, tak vyvarovat se kofeinu a uh, takovým stimulačním látkám, které by taky mohly potom uh, narušit ten spánek. Takže pak i, třeba, i kávu třeba někdo na někoho nepůsobí, někdo je imunní, že si dá kafe, jde spát, ale někomu zase na druhou stranu to může dělat problém, takže vy se, pokud s tím máte problém, tak vyvádat se určitě kofeinu už ve večerních hodinách, nebo už od toho odpoledne třeba uh, se vyvarovat kofeinu. A co si třeba myslíš, uh, jakoby, když sacharidy před před spaním? To se traduje, uh. že se to nemá, bílkoviny, že se to nemá. Traduje se to, tři. že to nemá, ale já, já říkám, já jsem zastáncem uh, toho kalorického příjmu a pokud nám to spadá do toho příjmu a nejsme v nějaké dietě, samozřejmě, v nějaké extrémní dietě, redukci tuku, tak v tom nevidím žádný problém. Uh, Traduje se to z toho důvodu, že to zabraňuje sekreci růstového hormonu. E, že ten růstový hormon samozřejmě má během toho dne expulzu, takže, takže těžko soudit, těžko soudit jak na, na, jak, na jakou, do jaké míry ty sacharidy tomu zabrání nebo ne. Ale vím, že jsou i kulturisti, nebo zase u kulturistů dobře, tak zase kulturisti mají externí GH, který dodávají, tak to asi neřeší, zřejmě ani nemusí vlastně takovéhle věci, stejně jako neřeší hladinu testosteronu. Takže, takže od nich se to taky nedá říct, jako brát příklad, že oni berou cukry před spaním, takže my můžeme taky, my přece jenom hledíme na ty naše přirozené to je hladiny, trošku jinak. trošku jinak to hozený. Ale fakt v zásadě si nemyslím, že by to byl nějaký extrémní problém, pokud bychom tam dali třeba, řeknu příklad, trošku vloček, nebo si dá trošku jeho do tvarohu. Opravdu, vždycky bych opravdu já se spíš zastáncem těch maker, než nějakého striktního rozdělení, jako by kdy můžeme něco, nemůžeme, ale samozřejmě, že ideálnější je ty sacharidy prostě dávat hlavně kolem tréninku a ne před spaním. To je logický. Takže určitě ne tak, že přes den nebudu škrtit, ale spojit tam na noc. To jako si zase nemyslím, že by bylo ideální. Uh, ale osobně nedávám, teda osobně opravdu nechávám to poslední dlo dne jenom na bílkovinách a tucích. Nikdo dává právě kaše třeba schválně takhle sachary, aby ho to uspalo. Jo, a jako, jako to to? Jako jako to spaní, viš? jako z pohledu toho spaní samozřejmě uh, to může mít vliv, někdo spí dobře na cukrech nebo prostě právě někoho cukry unavujou, takže ho uspávají. Je to právě tou citlivostí na ten inzulín. Ale ale takže z pohledu spaní určitě někomu může pomoct, ale, jako, řík, a z pohledu toho progresu nebo té svalové hmoty nebo tak je to diskutabilní, jak jsem řekl, nevidím v tom problém, ale zase nevidím důvod, proč je tam dávat. Mm -hmm. A spánek je nejdůležitější regenerace, takže se dostaneme k té regeneraci, jak zlepšit regeneraci jako celkovou. Mm -hmm. Celkově tu regraci zlepšíme hlavně tím spánkem taky samozřejmě. To jsem tam chtěl říct. Takže až ještě bych se k tomu vrátil, tak ideální určitě aspoň 7-8 hodin toho spánku. Naopak zase, zase, zase spát víc, třeba 10 a více hodin je zase kontraproduktivní, pak jste naopak víc unavený. Já, Já to teď viděl den. studii chlapi, který spali, asi bylo 20 chlapů, který spali, zkoušeli 4 hodiny, ty měli sníženou sekreci testosteronu o nějakých dokonce 30% a pak zase, co spali moc, kolem 12, tak taky měli. Jako, tam byla fakt ideální hranice prostě sedm, mm osm -hmm. a vstát. Určitě. Neválce. Má to vliv za prvý, za prvý na tu únavu, za druhý na, te, na tu produkci těch hormonů, pak je dokázaný, že zase čím méně spíte naopak, tak tím víc toho sníte, takže v dětě to není ideální. Ne. Takže pak vás honí víc mlsná, když pokud máte narušený spánek, méně spíte, tak, máte, tak vás honí víc přes den mlsná, máte víc uh, chuť na sacharidy, na cukry, než kdybyste spali normálně. Takže uh, třeba Albert Einstein říkal, že spíš 4 hodiny a větší komfort si nemůže dovolit, ale Albert necvičil, <laughs> Albert, Albert studoval, takže, takže, takže je dobrý, někdo se tím může řídit, pokud je přepracovaný, ale to nepatří do tohle Sportu, takže, takže, jak málo, tak hodně spánku je samozřejmě špatně. Nedoženeme to ani tím, že o víkendu si přispíme, naopak tím to ještě horší. Je to ještě, je je tím rozhodíme ten, ten rytmus. Prostě tělo je fakt je stroj, který prostě funguje, takže my musíme v noci spát a přes den fungovat a ten spánek je dání kolem 7 až 8 hodin. Takže pro tu degeneraci samozřejmě spánek, pak můžeme volit takové ty metody, jako je sauna, otužování, otužování určitě otužování, uh, pak třeba ty, myslím, že to jmenuje lázně, kdy, kdy střídáme nohama, pocházíme vlastně na to kamení, studená, studená teplá voda střídáme, což je skvělé na ty na ty body v těch chodidlech. A tak dále. Pak třeba i skocký střiky jsou, ale každý si prostě musí kryo, kryokomory, kde zase naopak schladíme to tělo. Takže člověk si musí najít to, co mu vyhovuje a dělat to pravidelně. Neznamená, že když půjdeme do sauny jednou za půl roku, že to pomůže, ale opravdu třeba minimálně jednou týdně, jednou týdně to aplikovat, aby to k něčemu bylo. Tím se dostávám i k časté otázce, jestli sauna po tréninku nebo ne. Tak já to zastáncem opravdu nejsem. Uh, po tréninku máme jíst a odpočívat. Uh, saunu bych zařadil do volného dne, většinou jsem stejně unavený. Uh, takže nějaký volný den, regenerační v tom týdnu, kdy máme od tréninku volno, tak bych dával tu saunu nebo tady ty procedury, ale nedělal bych to bezprostředně po tréninku. Tam jde i o to, že ty se vlastně napumpuješ ten sval, na, na, nevím, cíleně třeba do těch prsou hned vyjdeš, dáš si protein, to už jak je špatně, dáš hned saunu a zase si prostě do, rozpumpuješ do celého koloběhu. Mm. Že? Takže tam se ba bavíme i o tom, že prostě ztratíš tu cílenou pumpu do toho svalu. Ty vlastně to udržíš v tom, když do sauny rozpumpuješ se, vlastně ještě si dáš ten, do žaludku ten protein, tím pádem to trávení taky nebude nic mm. moc. Jako prý se to nedoporučuje. Jako, já bych to určitě nedoporučoval. Už jenom jsou náznaky, že třeba kdo je slabší na srdce nebo tak dále, nebo má problémy s tlakem, tak ta kombinace obojího by nebyla ideální na to Tak, Ale to by si měli dává, každopádně bacha i odděleně na tu saunu, kdo má vysoký tlak, uh, nebo problémy se srdcem samozřejmě, protože tam dochází uh, právě. Právě k tomu schlazení, a kdy, kdy ten tlak kolísá. Takže, takže bachala to. Ale samozřejmě skvělá věc. Všechny tady ty věci jsou vlastně na lepší ten, zlepší ten krevní oběh, to znamená zase líp se vyživí svaly a tak dále. Takže těch procedur je spousty, každý si musí najít svoji, která mu vyhovuje a tu aplikovat, jak jsem řekl, minimálně jednou týdně. Mm -hmm. A samozřejmě strava. Strava je nezdílnou součástí regenerace. Pokud zničíte ty svaly a nedodáte jim potřebné živiny, tak těžko porostou, to je jedna věc. Ale druhá věc je, těžko budou regenerovat, Proč nebudou mít z čeho. A to, tak jsme to nějak tak probrali, ale když se budeme mluvit přímo, jak zlepšit nějaký fakt, z čeho se budeme držet, aby jsme to dělali, ty jsi říkal, pravidelnost, teda ty sauny a takhle. Spánek, jídlo. A spánek, jídlo. A pak, když tam ty suplementy, Probrali jsme teď ke spánku ty suplementy a k lepší regeneraci. Já bych asi třeba začal glutamin a tyhlety. Ono ne? je to hodně diskutabilní, disku, mm, mm, ale prostě když mm. budeme se bavit, chci zlepšit regeneraci, po jakém tom suplementu šáhnu? Jako co se týče té tý regenerace, opravdu já si nemyslím, že je nějaký extra suplement, který bych vypíhl pro tu regeneraci. Všechno to souvisí ze vším. to znamená, to znamená ta doplň. strava, která samozřejmě je okořeněná o nějaký protein, o nějaký třeba glutamin, kreatin a to všechno může mít vliv na tu regeneraci. Ale že bych třeba řekl opravdu v jednom doplňku, berte tenhle ten doplněk, zlepší vám regeneraci, tak to si nemyslím. Hmm to bych těžko něco hledal. No, jsem chtěl slyšet. Když. Těžko, těžko bych něco hledal. já vím, že se na to každý ptá. Přesně tak. Každý se na to ptá, jak Každý přijde, jak teda zlepším tu regeneraci. já jsem to slyšel. A nejradši tebe, by, tebe, tak, to tak, vlastně by viděli jakoby pilku, kterou spouknu a regenerace bude lepší. Ale tím to není. Je to o tom celkovém přístupu k tomu tréninku, který musí mít hlavu a patu. To je jedna věc. K tomu odpočinku, kdy zvolíme adekvátní prostě zátěž a pak odpočinek, kdy regenerujeme vlastně, protože svaly v odpočinku, ty nerostou v posilovně. posilovně musíme zničit a pak posléze v tom odpočinku, ve spánku právě a tím dodáním toho jídla rostou ty svaly. Nerostou, když cvičíte bench press, tak máme rostou kozy, ale kozy rostou v tom dalším následujícím dnu, prostě kdy odpočíváte a plníte to živinama takže, takže, a ve spánku, když regenerujete. Takže opravdu neexistuje nějaká záznačná pilulka, která, kterou byste si vzali a to vám zlepšilo regeneraci. Všechno souvisí se vším, jak jsem řekl, takže spánek, strava a promyslený trénink a odpočinek. To si taky myslím. A samozřejmě s tím souvisí i nepředtrénovat se, takže jak třeba dlouho by měl trvat ten ideální trénink? To je jaký hodně diskutabilní. Hmm, je to hodně diskutabilní, záleží hodně na tom stylu to, Ale záleží zapadu. na tom stylu tréninku, zase, jestli ten trénink je silový, objevový, nebo v jaké té fázi toho tréninku jsme. Každopádně, co bych zmínil, je, že ten trénink musí být intenzivní. To znamená, ať už jedeme jakoliv, tak musí být intenzivní v tom smyslu, že mezi sériemi nekecáme hubou o tom, co budeme dělat zítra, kdy půjdeme na pivo, nebo tak dále, ale opravdu cvičíme, protože ta propojení toho, toho svalu s tím mozkem dělá strašně moc, pokud vy se, vy se, vy se soustředíte během toho tréninku na jiné věci, na jiné podněty, tak nikdy neprocítíte ten sval, nenaženete tam tolik krve a prostě nenapumpujete to tak ale ten trénink nebude tak kvalitní, jako když se na to opravdu soustředíte, Jsou, nejsou prodlevy mezi sériema, ale opravdu jenom třeba když sparringem jeden za druhým jede a tak dále, tak ten trénink potom dostává úplně jiný náboj a nebudete tam určitě dvě hodiny. Takže, ale jako, že bych řekl nějaké obecní doporučení, co je fajn, co je nejlepší, já si myslím, že čistě ten trénink by neměl trvat asi dílek hodinu, co se týče té tý hypertrofie. Samozřejmě, když o to budu počítat rozcvičení, stretching, nějaký kardio po tréninku, tak to, jak se to nastřelá třeba na hodinu a půl. Ale když se bavíme jenom čistě o tom cvičení, tak si nemyslím, že by mělo valný smysl tam být dílek hodinu, pokud usilujeme o svalovou hmotu. Samozřejmě, co se týče silového tréninku, kde, kde samozřejmě jsou třeba větší pauzy pro ten silový výkon, tak ten trénink se může prodloužit. Víme, že lifteři trénují klidně dvě hodiny a víc, takže to už je ale zase jiná otázka, proto říkám, že záleží, jak na jaké fázi toho tréninku jsme. Na to, ne? tak, tak, tak. Ale pokud se, se teda držíme kulturistiky a ty hypertrofie, tak jak jsem říkal, do té hodinky bez těch uh, procedur okolo čistého cvičení. Takže, si myslím, že až, až i když, a hlavně, pokud budete cvičit opravdu intenzivně a opravdu, opravdu do toho tréninku dáte maximum, no, tak, si ani, tak si hoci, ani nemyslím, je? že vydržíte dílek no, hodiny. hodinu. Takže to je další věc. Takže pokud vydržíte cvičit dvě hodiny, uh, tak víme, že tam někde chyba. Tak nejdete na 100%. Tak, tak. A takže jsme tak nějak probrali tyhle z ty hlavní otázky tři, na, na, na které jsem si pro tebe připravil. Zazněli hodně v dotazech, hodně nám psali, tak jsme to dali dohromady. Ještě něco, co bys nám k tomu dodal, nebo jakoby... Co no, bys ještě na Já bych jenom vypíchnul to, aby, abyste hlavně nehledali ve všem hroznou vědu. Je to vesměs, je to vesměs všechno hrozně jednoduché. Dobře spíte, dobře jíte, dobře trénujete. Víc o tom není. Pak to Přesně samozřejmě může, můžete, můžete o nějaký dobrý suplement, čím doplníte třeba protein, nějaký bílkoviny a tak dále. Ale doplníte minerály, vitamíny ale opravdu to není žádná věda a hlavně eh, jedna věc se nedá aplikovat na všechny. To znamená, že třeba opravdu někdo bude vyspělý jedinec s genetikou, který bude razit tuhle cestu a řekne vám, dělej to takhle ale ty si úplně někdo jiný, budeš ho kopírovat a ty najednou nebudeš mít ty výsledky a začneš právě špekulovat. Ať už je to v zakázaných látkách, ať už je to v čemkoliv, tak začneš špekulovat, já třeba toho beru málo, já třeba tohle, ale ne, vy jste prostě každý jiný, takže vy si nechte nalajnovat nějaký přístup, ale potom si to upravujte podle sebe, sledujte ty výsledky, skvělý je deník, psát si, prostě ty věci, jak se zlepšujete, jak v tréninku, tak ve všem, jak jste se stravovali v tom období, jak jste se zlepšili. A pokud se nezlepšujete, tak víte, že je chyba a je třeba udělat změnu, ať už v tom tréninku nebo v té stravě, ale opravdu někoho kopírovat se nevyplácí, každý jsme jiný. Poradit si nechat, ano, ale pak zároveň nad tím přemýšlet a upravovat si tohle sebe. Mhm. to dle sebe. Abych asi věděl jako důležitý jako, a fakt. Věděl jako by největší radu pro vás všechny, co v tom hledáte, hroznou vědu. Každý jsme si tím prošli, když jsme byli mladší, já to samý, hledal jsem úplně ten nejlepší protein na světě. Myslel jsem si, že protein jedna z tohoto roste a z proteinu jiného to neroste, protože tam je rozdíl, ale v tomto opravdu není, je to v tom, jak jsem říkal, prostě v celkovém tom přístupu. To znamená prostě strava, spánek, odpočinek, trénink. To jsou základní věci, které prostě se musí dodržet. Musíte se učit celý život, tak to je kolikrát i já, je mi uh, 41, uh, cvičím přes 20 let a vždycky se zase dozvím něco jiného, zkouším to na sobě, nebo říkám, je, proč jsem to už nedělal dávno, prostě život se v tom tréninku, člověk se v tom tréninku učí celý život, ale opravdu nelze říci, tohle funguje a bude to fungovat na všechny. Prostě každý si, základní věci zůstávají stejný, ale tu vomáčku v si každý musí umíchat sám. Tak jo, já si myslím, že tenhle díl je u konce. Odebírejte, sledujte to a my se na vás těšíme další čtvrtek. Ahoj. Ahoj, mějte se.